Super Pepi. Za 500 metrů se budeme stáčet od středu prava. Až po bodě, jo? Vole, jak je dobrý, že nás... Že jsme startovali za kamionem, jo? Jo. Za 150 metrů doprava. Vydrž bod, vydrž. Dobrý, máme. Doprava a kolem té hory, jo? Jasný. Dobře, Pepíku, vůbec nic nestratili jsme. Co? Super. Že jsme nic nestratili. Máme všechny body? Teď jedem na něj. Za kilometr, za půl kilometru bychom ho měli mít. Ale máme mít 300. Jako jestli on se stripoval na tom bodu, tak on ví kam jede, ale já nevím, jestli je stripovaný. Jede po kolejích stejně jako my. Já si myslím, že ví taky hovno, no. Ten nejezdil tady, ne? Ten třeba ho potkávali, ne? Taky no, no ale třeba ho chytl, víš co, neště je. Jo. Jo? 300. 11 ze 13. Co to je? Vidíš to, ještě jezdí někde.